Tohle je Zuzanka. Zuzanka je naše nejstarší kravička. Její 17 vlastně. A od 3 do 10 let byla aktivně v chovu. Takže za těch 10 let měla 10 telat a docela se to na ní podepsalo. Tak má každoročně problémy přes léto s vemínkem. Zrovna teďka bojujeme, protože dostala zánět, ale to se jí to poprvé se jí to rozlezlo, nebo se jí to dostalo i do kloubu, že byla ta bolavá a nechtěla se jí moc vstávat a vemínko ji bolelo. Ale máme tady skvělou paní doktorku, která když primárně velký zvířata nedělá, tak je docela ochotná a je strašně šikovná, tak vždycky jakoby dojede, když něco potřebujeme a tak, takže bojujeme, snad to bude dobrý, no. On je docela problém sehnat doktora na krávy, který je soucitný a který vám vlastně neřekne, že to zvíře mělo být dávno v polivce, nebo že to vlastně bude vůbec ochotný řešit a to zvíře léčit nějakým způsobem, i když je to prostě stará kráva a pro něho, oni se vlastně nikdy s takhle starýma krávama ty doktoři ani nesetkali, že? Takže pro ně je to taky, jsme tady takový exoti, no, trošku. Takže Paris je starší kobylka anglického plnokrevníka. Narodila se vlastně v jednom známém dostihovém hřebčíně, kde potom vlastně později jakoby začala běhat dostihy. Byla prý docela úspěšná, ale měla nějaké potíže se startováním, takže už z dostihu stáhli a byla vlastně využívaná ve všemožných dalších jako koňských sportech, jako v parkourech a nevím, co všechno dělala. Pak byla vlastně stažená na vožení děti a později teda později už ji nechali jenom do chovu, kde si vlastně na takovém jednom místě zranila tu nohu a později si ji teda zlomila s tím, že to už ji odsoudilo k tomu, že by buď skončila v salámu, anebo tady u nás, tak tady tak žijem, no, ale s tou nožičkou jsou pořád problémy, no, tak zkoušíme různé další metody a různé fyzioterapie a tak, protože ani operace, ani nic moc dalšího v tomhle případě není jako uskutečnitelná, takže zkoušíme i ten život jakoby co nejvíc zpříjemnit. Ona se vlastně strašně snaží, ona má obrovskou chuť žít pořád. Ten člověk vlastně je úplně žasné nad tím, co koň za zlomenou nohou dokáže. Jak tady ráno vždycky začne běhat dopředu, dozadu, normálně kluše na tu zlomenou nohu došlapuje, takže to je úplně neuvěřitelný, no. Kdyby ju to bolelo nebo by se nějak trápila, tak bychom samozřejmě tady nebojovali za každou cenu, když ona by nechtěla, ale ona sama nám dává takovou šanci nebo takovou sílu bojovat, že člověk prostě má takhle chuť zkoušet to dál, no.